Ahoj, opět se hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Tavern Master a my budeme opět tady obsluhovat a roznášet pití a roznášet jídlo a dělat lidem naší taverně dobře, teda aspoň co se jídla a pití týče. No, já jsem tady trošku zapracoval na nějakém jako rozšiřování, zase trošku tady probouralo dál do kuchyně, pač tady jsou sudy, což je taková speciální zase věc, kterou jsem dostal. Ono to, jestli jsem to pochopil dobře, tak ono to, kde to je, tady. Ono se to používá vlastně k automatickému doplňování všech barelů a kuchyňských beden. Pokud je to na stejným podlaží, takže já nikdy už nebudu muset doplňovat tyhle ty bedny, nikdy nebudu muset doplňovat tohle z toho, nebo takhle nikdy, no ono záleží, že jo, když to vyčerpám za jeden den, tak možná jo, ale v průběhu, myslím, že se to doplňuje, jestli to tam píšou koncem. To tady nepíšou, když se to doplňuje, ok, tak nic, tak uvidíme. Každopádně, jsme rozšířený trochu, zjistil jsem taky, že se dá přepínat jednoduše mezi podlažíma pomocí tlačítek R a F, takže R máme takhle, tady jsem to trošku takhle rozšířil, máme sezení venku už hezký, máme sezení uvnitř trošku upravený, máme dokonce hotel, máme dva pokoje. Měl jsem takový dva menší pokojíčky, takže to schodiště normálně zůstalo, tady máme takové jako VIP sekci pro lepší naše hosty, pěkně drahý věci, 2000 zlatáků stojí tady jedna lavice. Bar tu máme novej, že jo, výzkumný stůl mimochodem, ano, hele, já normálně započnu další den asi. Výzkumný stůl, tady máme teda jako, tady máme pódium, tady nám teda hraje kapela, což je těsně vedle toho pokoje, což jako není dobrý, ale většinou ty hosti půjdou spát, až se tady nebude nic dít, že jo, takže to mají blbý. No, takže takhle to dál pokračuje, jako peněz už mám zase 24 tisíc, že jo, 14 tisíc prestiže. Já mám 750 hostů denně, což je maximum, který můžu mít, protože já mám ve skutečnosti 850 hostů denně, ale maximum za den můžu mít 750. Nevím, jestli to je jako omezení, protože mám jenom třeba, řekněme, dvě patra teďka aktuálně, takže na ty můžu mít jenom 750, nebo je to prostě 750, jakože ta hra jenom 750, což je blbost, protože můžete mít ještě třetí a čtvrtý patro, myslím, že takže tak, no. Proč já jsem nešel do třetího, do čtvrtého patra, protože to je daleko ještě technologicky. Další patro je tady a další patro je tady, což mi přijde strašně jako, další patro si myslím, že by mělo být tady někde. Jo, protože tady vyzkoumáte druhý, tady byste vyzkoumali třetí, a tady byste vyzkoumali čtvrtý, a tady by bylo něco. Jo, takže to je takhle. Co mi tady ještě zbývá, jsou nějaký, tady děláme malý nábytek do hotelu, tady další extra hosti, který nepotřebuji, protože mám maximum. Grill, další pro polívku, to je, protože jsme odemkli do kuchyň, tak to tam může být velký nábytek do hotelu. A neomezený počet barů a tak dále, tak dále. Co si tady objevil za novou mechaniku, je tohle stop. A i takhle jako relativně v uvozovkách, nechci, aby to vyznělo špatně, jako primitivní hra má tooltipy, jo. Koukám na spoustu těch pokročilých, drahých her, který mají spoustu vývojářů ve studiu a nejsou schopni udělat tooltipy k jednotlivým třeba mechanikám a věcem na obrazovce, tak i takováhle obyčejná hra to má, což je super. Takže můžete, potřebujete výzkum, nejenom typy hostů, ale i výzkum. A ten výzkum je právě tady pomocí těch výzkumníků. Nevím, jak moc dobře se tady zkoumá, když je tady takhle jako bordel. Jo, a je to další, je to vlastně váš další stav. Můžete jich mít mnohem víc, jo, což je samozřejmě super, ale kam to mám jako sakra dávat? Takhle, já můžu tu hospodu ještě technicky za to nemůžu. Tady, počkej, takhle, dolů. Takhle, můžu ještě rozšířit takhle. Jo, takže jako teoreticky já bych mohl tady ještě udělat nějaký tohle, ale s tím už se mi upřímně nechtěl moc zápasit, s tím stěhováním a vším, co zase tak jako zásadní není. Stejně si myslím, že třeba to druhý patro by bylo dobrý mít ideálně víc jako hotelový. Tady musíme ale doplňovat manuálně pití.
Takže to by bylo dobrý. A jinak tady jako ve výsledku už toho moc není. Můžeme se podívat, já jsem měl poslední dobou docela dost naštvaných zákazníků, měl jsem jich víc a je to takový, jako že to bylo některý dny hodně, některý dny ne. A oni odcházejí, protože příliš dlouho čekají, že jo, na to, než jim někdo něco donese. Bylo to způsobené v podstatě tím, když já jsem měl rozdělený, když jsem to měl rozdělený, takže tenhle bar sloužil jenom tady a ty servírky tady roznášely jenom, jo, první patro, bar z prvního patra a servírky z prvního patra pro bar, pro plac na prvním patře a to samý tady na druhém, ty taky sloužily jenom pro druhý. Ale prostě to nešlo. To nešlo a byli naštvaní zákazníci, čekali. A teďka čekají taky, jo. Občas mi přijde, že čekají a nevidím k tomu nějaký extra důvod. A na to všechno máme už. Můžeme vzít ještě tohle. Těmhle svým dobrodruhům se postupně zvedá ta síla, jakoby řekněme, nebo ta obtížnost, nebo co to je. Takže jsou čím dál tím jako lepší a lepší. A dražší ty úkoly. To trošku se scaluje. Hej, se kumuluje strašně moc pití, ale já nemůžu už najmout víc servírek, takže to je smůla. 3-3 jenom. Na bar jsou 3. A oni to vždycky roznesou, ale nevím, jestli to stíhají. Zdá se, že jako zatím asi nemáme naštvaný zákazníky dobrý, no. Takže tohle. No, a jinak co ta hra nabízí dál, jako nevím, no. Můžeme se ještě podívat na hotel. Hotel je zajímavá záležitost. Tady nám teda už spí borec, nevím jak. Už to dohráli. Hotel to by přidalo nový tlačítko a to je přímo pro úpravu hotelu. Říkám si, že tahle místnost, to jakoby to 1x2 políčko, protože to je jedno políčko tohle, že jo? Druhý políčko, tak 1x2 políčko. Je asi minimum, který můžete mít takhle pro místnost. 1x1 by se vám tam úplně nevešlo už. Přece samotná ta postel zabírá celý to jedno políčko víceméně. A potřebujete ještě tuhle nějakou skříň, wardrobe. Respektive tam může být v různých kvalitách, stejně jako postele jsou v různých kvalitách a jednolůžkový, dvoulůžkový. Pak zde můžete doplňovat nějaký ty věci, co zkoumáme, že ten drobný nebo velký nábytek. A pak jsou tady klasika dekorace, ty jsou stejný jako při normálním tady. Při normální stavbě a to samé světlo. No, proč jsou ohvězdičkovaný? To je úplně jednoduchý, protože když si kliknete na tuhle obrovskou šílenou zvláštní bublinu tady a máte tam 75 hvězdičky, tak vlastně vy můžete zlepšovat nebo zhoršovat nebo utvářet ty pokoje, kvalitu těch pokojů podle toho, co tam všechno dáte a jaký jsou. Je to trošku podobný jak Rimworld, třeba v ohledech, že že tam musí být určitý prostě věci, tam musí být, jo. A musí zabírat určitý místo, jo. Takže třeba na 4hvězdičkový pokoj bychom museli mít, že ty postele tam mají 4hvězdičky, že ty skříně mají 4hvězdičky, že má 2 okna, že ta oblast je aspoň 64 políček, což by byl dvojnásobek tomu, co máme teďka. A že všechny požadavky jsou pro 3hvězdičky jsou splněny. Což úplně nevím, co to znamená. A můžete nastavovat i cenu. Jo, až 5hvězdičkový tady. Takže my bychom tam teoreticky mohli dát tuhle 4hvězdičkovou postel. Ale upřímně k čemu, jo? Protože stejně já nemůžu splnit 3hvězdičkový ani, protože nemám stolek noční. Stolek noční se mi odemkne. A nevím, jestli ho tam dám. Uvidíme, možná ho tam dám. Tak, co jsem zjistil ještě taky, že hapruje občas, když máte jako připravený event, tak oni vám normálně nechodí hosti. Že vám přijde jenom to, co je na ten event připravený. Nevím teďka, kde to najdeme. Možná tohle byl event. Jo, tohle byl event. 40 hostů, jo. 32% obsazenost. Že vy vlastně uděláte event, který potřebujete udělat z důvodu, abyste pokročili třeba ve výzkumu, protože zvedete určitý typ hostů, takže vás to pohne ve výzkumu, ale vlastně celá tam spoda je prázdná. Nebo větší část. No tady zase jsme měli 125. Tohle je normální běžný provoz.
99% obsazenost. 100% ty krásu. Hm? A tady máme 125 tam přišlo. No. Já jsem měl víc míst, já jsem tam odstranil stolek jeden, myslím, že zde. Protože já už jsem si říkal spíš z hlediska toho, že ano, servírky nestíhají roznášet pití, ale možná to není chyba servírek, možná to je chyba toho, že prostě máme moc místa, že je moc lidí, že jo. Že prostě to nestíhají všechno roznášet. Takže jsem postradil nějaký místa, uvidíme, jestli to bude třeba fungovat. Nevím. Tak. Dobrá, to asi stačí, nevím. Jo, takže takhle funguje jako Tavernmaster v podstatě, že jsme tady udělali nějakou drobnou výzdobu, ono by se to dalo udělat jako spousta věcí, ta rozmanitost je hezká, nebo rozmanitost, no, jako můžete si upravit pár věcí, hezky vyzdobit si to, ale je to strašně repetitivní všechno, není tady vyloženě jako, ta hra, v té hře není žádnej, nebo ta hra nedává žádný jako důvod, že mají i odstíny, kůže. To je dobrý, to generují úplně náhodně ty lidičky. Ta hra nedává žádný důvod, proč ji hrát znova. Když by se mi třeba, já nemám žádný event tam plánovaný, co potřebuju? 99 výzkumu, ok, nějak nic nepotřebuju. No, tady potřebuji jednoho Royal. A vlastně já nemůžu ani teďka event, třeba tenhle ten. Ne, ten už můžu, já už jsem to odepukl, super, 120, tak to je. To je krásný, to můžeme, už dobrý. Tohle nemůžu, protože nemám tenhle recept. Nemůžu vikingskou party udělat, protože nemáme tenhle recept. A ten recept, pokud se nepletu, vyskoumáme někde tady asi. Nebo tohle, no. Takže musíte, asi musíte plnit ty úkoly. Musíte hodně plnit ty úkoly. A dosáhněte 874 hostů za den. Já mám 849 a stejně mi to požádám 750, takže. A neovlivnilo to množství místa volného, který jsem měl v hospodě, jo? Jakože bych přijal stoly, odebral stoly a tak dále, to na to nic nemělo. No, takže jakmile, pokud byste třeba fakt hráli a dohráli to, jako já si se si představuji, jako dohrát je odemknout tohle, což bude trvat asi nejdýl, a pak ten výzkum, což ve výsledku asi bude trvat taky hodně dlouho, 2500 je strašně moc. Jeden ten výzkumník vám dává asi tak 50 nebo kolik. 59 za den, no. Takže to je, to by rozhodně trvalo dlouho, no. Tři hotelový, jo, tady je pitom, že nemůžete ani rušit ty úkoly, takže já to musím prostě splnit, já to musím udělat. A jinak se nepohnu. Já mám teďka tři úkoly tam, který nemůžu splnit aktuálně. Nemůžu tohle, nebo takhle, ještě to vyzdobíme a splním to, ok, dobrý, tohle je dobrý. Tohle nesplním, protože si 400 denně neudělám. Leda by se mi podařilo třeba udělat event a ještě splnit tohle 100. To bych teoreticky mohl získat tolik peněz. A pak postavit třetí pokoj, jako, to musím rozšířovat někde, to už jako, to nemám asi zájem o to. Takže to jsou taky pitomí ty úkoly, jo? Že musíte vyloženě takhle splnit, i když jakoby je nechcete splnit. Já nechci třeba dělat teďka další pokoj. Já hotel, nebo pokoje, který bych chtěl mít v hotelu, tak byly další patře až. Třeba, jo. Takže v tom je to taky jako pitomí, no. Ale jako ty možnosti, jak si s tím vyhrát, ty jsou fajn, proč ne? Jsou relativně jako omezený, repetitivní, že jo, zase z toho 100 zlatých, ale. Já nebudu dělat event pro zlatý hosty, když je nepotřebuju dělat. Dáme tenhle asi event obyčejnou party, jenže to mi zase zabere, to zase nic nevydělám, no i když potřebuji vydělávat, když mám 27 tisíc, asi ne. Můžeme tady nějaký ty koberce, abychom zvedli množství těch lidí,
To zvedne lidi, ne? Taky. Počkej, zvedne ten koberec lidi? Teď se nejsem jistý. Ten nezvedne. Co zvedá lidi? Počkej, co zvedá lidi? Co zvedá množství lidí? Jo, tady dekorace obyčejný, okej. Co to bylo? Tady bylo 100 někde, ne? Nebo co tam bylo? 2,8, 2,8 štíty nějaký. Krp? Já nemám krp vůbec. My nemáme krp. Tady bych mohl odebrat ten stůl, dát ho do háje. Dát tam krp. Je to ještě něco zajímavého? To jsou samý 0,7. Ty obrazy, ale ty mám tak nějak všude asi už. Na všech stěnách. Tohle můžeme dát do háje. A dát tam třeba obraz téhle stařičké ženy. I hotelový pokoje mají obrazy vevnitř. Dole tady není obraz. Tady můžeme dát obraz takhle. A tady můžeme dát takhle obraz mlýna. Kolik máme teda? 869, ještě potřebujeme něco. Tady kytice nějaká, tady není obraz vůbec, tak první to sem. A co ještě bylo, dekorace nějaký, že jo? Vyšák to nic nedělá. Tohle máme na to. Štíty, to je všechno na zeď, to nechci. Na sloupy tady, na tyhle to taky nemám kam dát. Tady můžeme dát něco, tady nějaký. To je jaká utěrka tady. To je jaká utěrka. Nejdená. Se měli do čeho utírat. Bookshelf. Tam bychom mohli dát. Tady krpíka asi nedáme. Bych musel celý přestavět. Stráž. Stráž bychom tady mohli dát ke vchodu, tyjo. Ano. A nebo to bude zakrývat ten obraz, to se mi nelíbí. Můžeme je dát k tady. Tak, yes. To jsme splnili, ne? Ano. A výborně. Děkuju. No, takže takhle je to. Takhle je Tower Master, no. Hra je to zajímavá. Hra je to relativně jednoduchá. Hra něco nabízí. Ne, já mám plnou štělen těch surovin, takže to nemůžu ani vzít. Jsou tam věci, které jako jsou zajímavý, ale že by to člověk jako můžeme vzít ty žampiky, i proč ne? Je to hra na jedno hraní, si myslím. Ne, není tam žádná extra challenge, není to vyložení, že by jako by to bylo těžký, nebo by ta hra byla jako výzvou, jako tady si mi to štosuje, no. Vyšlo efektivně nějak, ale oni to poberou vždycky, jen to není plynulý, no. Chodí tak nárazově, se mi zdá. Je to relativně takový klidnej, míru milovnej. Takový manažer. V těchto těch počtech lidí tady návštěvnících už začíná trošku haprovat FPS. Optimalizace už má problém, nedrží to 60, už to klesá třeba na 48, 45 a už je zřetelný nějaký sekání se. Ta hra moc 46, tam bylo 7, 8. Ta hra má moc lidíček tady už je, moc lidíček. Oni musí být nějakým způsobem asi propočítaný ve smyslu tohle číslo asi navázaný s tímhle číslem. Že v souvislosti s tímhle číslem to generuje takový množství lidí, protože když to číslo jsme měli menší, tak tady tolik lidí neprobíhalo. Nebo to může být navázaný na velikost té taverny třeba, že jo, ale tohle bude asi jednodušší. No. Rozhodně by se to dalo najít spousta dalších jako věcí zajímavých, které by člověk mohl jako v té hře mít. Jo, který by se dal jako přidat do té hry. Co se týče nábytku a stavebních prvků a takhle, ale ta hra je hodně jednoduchá, no. Jestli to můžu doporučit někomu koupit si, nevím. Přijde mi zbytečný možná za tohle utrácet peníze trochu. Většinou v těch hrách je něco třeba, jo, když udělám video nebo dělám sérii, nebo tak
si to můžete zahrát. Můžete si to zahrát sami a objevíte další věci, protože jsem to nestihl všechno projít, protože ta hra má toho hodně, co nabídnout. Nebo je to tak rozmanitá hra, že to můžete zahrát úplně jinak. A mít z toho úplně svůj nějaký požitek jiný, než z toho, jak jsem to hrál já, udělat to líp třeba a vymyslet nový způsoby. A tady jako, jasně, navrhnete si svoji tavernu, ale to je všechno. Rozvržení stolů a tak dále si uděláte svoje výzdobu, která je víceméně stejná, relativně omezená ve výsledku, těch věcí tam je pár. Ten postup progres mi přijde takový trošku jako nevyvážený. Nevím, asi jako, já proti té hře jako, co to je, nemám co říct, ale že bych to mohl doporučit, to se říct asi nedá. Tavern Master, já nevím, ono to stojí kolik. Za kolik to je, za 15 euro nebo něco takového, což je za mě jako docela dost. 15 euro, no, to je za mě moc. Tohle je tak za 10 euro hra. Vypadá to hezky, jako dají se v tom dělat zajímavé věci rozhodně, ale nemá to žádný vyloženě význam. Tady, počkejte, tady se podíváme nějaký budoucí plány, tady něco, budoucí plány pro Tavern Mastera, opravení bugů, free updaty, nové funkce, nové nějaký features nový a nový obsah, s prvním updatem chce udělat tavernu jako živější, to znamená víc náhodných událostí, jako ohně, krysy a barové bitky. Jo, proč ne? Děje se víc věcí, každý den, nějaký gambling, karetní hry, šipky a podobně. A chce zajistit, aby každý nábytek se dal nějak vycentrovat. No. V tom případě mi to připadá jako Early Access, což teda jako není označený jako Early Access, ale připadá mi to tak v tomhle momentě. 15 recenzí, velmi kladné. Já taky nemám jako proti tomu v podstatě nic říct, ale nevím. Počkejte, uvidíte, třeba co z toho bude. Třeba z toho bude něco líp. Takhle mi to přijde jako projekt jednoho člověka, který udělal něco zajímavého a teď uvidíme, co s tím dokáže dál, no. Za mě všechno, Tavern Master, hezká hra. Rozhodně jako můžete zkusit, ale asi bych se na to moc nehrnul. Hudbu mají hezkou, mají tam asi tři songy, které se opakují dokola, nebo dva. Ne, zloději, přeskočíme. Takže jo, to je Tavern Master. Pokud máte zájem, počkejte na slevu nebo na nějaké updaty, uvidíme, co se z toho vyvrbí. Když tak se na to někdy do budoucna podíváme znova. Za mě všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle hru, tuhle sérii, tohle video a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.